Jako v muzikálu se museli cítit lidé, kteří se poslední květnovou sobotu vydali ve správný čas na Uničovské Masarykovo náměstí. Kolem zdejší radnice odpoledne prošel barevný průvod 15 školních sborů, které se ve městě účastnili 29. celostátní přehlídky. Ta je tradičním vyvrcholením celoroční umělecké práce pedagogů a žáků v oboru sborový zpěv v celé České republice. Unikátní je, když vyjde počasí a můžeme se všemi zpěváky přijít na Masarykovo náměstí, kde zaspíváme všem, kdo mají zájem vidět tu krásu, která je opravdu úžasná, společné písně, které zazní na závěrečném koncertu, které vzhledem k kapacitě koncertního sálu neumožňují navštívit veřejnosti. A všechno končí velice krásně, když dechovka zahraje Pochod šli panenky, a děti začnou tančit a zpívat a ta radost je nepopsatelná. Tento příjemný charakter té přehlídky způsobuje to, že ta přehlídka už je nesoutěžní, že vlastně ty sbory už jsou ty nejlepší z celé České republiky a to, že už to nemá ten soutěžní charakter, tak myslím, že i to hodně přispívá k té příjemné atmosféře. Mladé zpěvačky a zpěváky při společné písni Pod širým nebem dirigoval bývalý sbormistr Vladimír Svozil, který založil a 40 let vedl Uničovský dětský pěvecký sbor. Si vážím toho, že mohu spolupracovat se špičkovými nejlepšími školními dětskými sbory z celé republiky, které se probojovaly na tuto přehlídku. Či byla to vlastně pro mě čest. K nám do Uničova, který je de facto na východě naší republiky, přijíždí sbory z opačné strany naší země, to znamená z Karlových Varů, z Ústeckého kraje. Z každého kraje přijede prostě jeden ten nejlepší dětský pěvecký sbor, aby za odměnu zaspíval na této celostátní přehlídce. Přijeli jsme ze severu Čech, z Jablonce nad Nisou a jsme měli velmi náročnou cestu v tomto případě. Přijeli jsme ve 2 hodiny ráno, každopádně se nám tady zpívalo báječně. Přijeli jsme z Litomyšle, z rodiště Bedřicha Smetany a za mnou zpívá náš sbor ze Základní školy Bedřicha Smetany v Litomyšli, jmenuje se Lilium. A zpívá se nám v Uničově báječně, je tady krásně, počasí vyšlo, takže super. Přehlídkové koncerty probíhaly v bývalém kostele povýšení svatého kříže. Ten už dávno neslouží církevním účelům, ale jako uničovská koncertní síň mimořádných akustických kvalit. Místní pořadatelé v Uničově zvládli perfektně veškerou organizaci, opravdu klobouk dolů, ale vlastně to nebylo jenom městské kulturní zařízení, ale i spoustu dobrovolníků, i dětský pěvecký sbor Rosička, který se vlastně podílel na celé organizaci, tak za to velké díky jim teda klobouk dolů. Akce se připojila k týdnu uměleckého vzdělávání a amatérské tvorby, který se koná pod záštitou Ministerstva kultury, Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a České komise pro UNESCO.